Jak mít víc ráda svoje vlastní tělo? Mnoho žen v současné době je nějakým způsobem více či méně nespokojených s tím, jak vypadá, a dokonce i s tím, jak se cítí ve svém vlastním těle. Jak můžeme zlepšit postoj ke svému vlastnímu tělu a jak se cítit opravdu dobře ve své kůži? Jmenuji se Denisa Říha Palečková a od roku 2002 působím jako lektorka v oblasti intimity, vztahů a osobního rozvoje. V tomto videu se podíváme právě na to, jak jako žena mohu zlepšit vnímání svého vlastního těla, jak ho mít více ráda a jak se cítit dobře ve své kůži. To, že se mnoho žen cítí nekomfortně ve svém vlastním těle, není úplně jejich chyba. Když dívka dospívá, prochází velmi silným vlivem médií a svého okolí, které předpisují, jak má vypadat správná žena. Musím říct, že to tak bylo snad ve všech dobách, kdy byl nějak nadefinovaný ten ideální vzhled ženy. Dříve to bývaly ženy, které měly plnější tvary a například já bych byla chápaná jako velmi vyzáblá, neduživá a nezdravá žena, kterou nikdo nechce do manželství, protože s takhle hubeným tělem nedokáže plodit děti. V současné době zase frčí žena štíhlá a o pár desítek let dříve to byly ženy vyloženě vyzáblé, kost a kůže, žena s téměř chlapeckým tělem. Pokud se žena chce přizpůsobit tomu předepsanému vzhledu, zadělává si sama sobě na velké problémy. Neláska k vlastnímu tělu mohla začít už třeba jenom nějakou poznámkou od někoho z rodiny nebo ze spolužáků, který ti řekl, jsi moc tlustá, nebo jsi moc taková, jsi moc maková, něco s tebou je divně. A pokud si takovou poznámku vezmeme k srdci, může začít nepříjemným způsobem ovládat naši mysl a naše chování. Mnoho žen se snaží vylepšit svoje tělo hladověním a nekonečnými dietami a další bezpočet žen nějakým způsobem kritizuje svůj zadeček, svoje bříško, svoje nohy, svůj obličej, svou pleť, svoje vlasy. Je to nekonečný seznam výčitek sobě samé. Právě láska k sobě sama a ke svému vlastnímu tělu otevírá bránu pro přijímání lásky i od těch ostatních. A na druhou stranu nebudeme nikomu věřit, že jsme hezké a milované, pokud si tak nebudeme připadat sami v sobě a pokud nebudeme milovat sebe sama. Na svých seminářích jsem potkala už tisíce žen a musím říct, kolikrát jsem se já sama divila, že objektivně naprosto nádherné ženy sami sebe kritizovaly a nepřipadaly si dost hezké. Což znamená, že ta objektivní krása nemá nic společného s tím, jak se cítíme uvnitř. Není jiná cesta, než začít mít ráda svoje tělo rovnou. Takové, jaké je teď. Neříkat si, že až zhubnu, nebo až přiberu, až budu mít ploché bříško, nebo až se mi zpevní zadek, tak mi začne nový život. To je past. Je důležité přijmout tělo právě teď, jak je. A přestat se na něj dívat zvenku. Začít se vnímat zevnitř. To je hlavní klíč. A ještě jednou to zopakuju. Nesmíme se dívat sama na sebe očima někoho druhého, což mnoho žen dělá, že sama sebe posuzuje zvenčí. Ale naopak potřebujeme začít cítit a vnímat sebe sama a svoje tělo zevnitř. To je úplně jiný způsob prožívání sebe sama. A to zevnitř znamená, že potřebujeme svoje tělo cítit. Potřebujeme své tělo cítit v jeho radosti, v jeho prožitku, v potěšení a rozkoši. A pokud to jako žena ještě neumíš, je čas začít se to učit. Jedním z kroků, jak můžeš mít začít ráda své tělo,
je, že se učíš vnímat ji skrze doteky. To můžou být doteky, které dáváš sama sobě. Například, když se sprchuješ, mydlíš nebo natíráš tělovým mlékem, nebo se hladíš jenom tak a zkoumáš, jaké vjemy vznikají v tvém těle díky doteku. Nádherný způsob je dopřát si doteky od někoho jiného, třeba tím, že si zajdeš na masáž a vybereš si masérku nebo maséra, kteří mají úžasný, vědomý, láskyplný dotek, kteří nejenom ovládají techniku, ale dotýkají se tvého těla s láskou a pozorností, což je základ například pro celostní smyslovou masáž, kterou v Čechách učím už od roku 2005. A v Čechách, na Slovensku i v dalších zemích najdeš mnoho lidí, žen i mužů, kteří tuto masáž ovládají a poskytují jako službu svým klientům. Někdy je to právě ten láskyplný dotek a pozornost od někoho jiného, které nám otevřou oči a my začneme i sebe sama prožívat novým způsobem. Vím, že člověk, který se sám na sebe dívá kriticky a třeba se i stydí svléknout do plavek, aby ho náhodou nikdo neviděl, tak je nesmírně dojatý, když se jej pak dotýká masér či masérka způsobem, který je plný pozornosti a lásky. A v našem masážním studiu jsme už měli mnoho klientů, žen i mužů, kteří přišli na celostní smyslovou masáž právě s tímto záměrem, že se chtěli naučit nestydět se za své tělo, že se chtěli naučit se s láskou přijímat. A vím, že ta masáž tento účel naplno splnila. Vzpomínám si na jednu ženu, která než se odhodla přijít k nám do masážního studia, napřed opatrně zjišťovala, jestli by bylo možné, že by masáž přijímala oblečená, že se tak moc stydí za svou nadváhu, že se zkrátka nedokáže svléknout. A přestože v základu ta masáž zahrnuje i olej, tak jsme upravili tu formu, aby ta žena mohla být v tričku a v džínách. Ona tehdy přijímala masáž v džínách, ve kterých přišla. Neuběhlo pár dní a ona mi psala e-mail, jak jí ta masáž naprosto změnila vnímání svého těla. Popisovala, že v mezičase absolvovala kurz aromaterapeutické masáže, kde účastníci byli ve spodním prádle a že ona se také dokázala svléknout, což by pro ní bylo předtím naprosto nemyslitelné. A stalo se tak díky láskyplné masáži, kterou její tělo mohlo přijímat a ona díky tomu zážitku začala jinak vnímat sebe sama. Vzpomínám i na příběh muže, který v situaci, kdy mnoho let neměl žádný intimní kontakt se ženou, chtěl vstoupit do vztahu a milování se svou novou partnerkou. Protože uplynulo mnoho let od doby, kdy s nějakou ženou intimně byl, tak měl kolem toho i velké obavy. Jednak se také styděl za svoje tělo, přestože to byl krásný muž, on nechodil nikam plavat právě kvůli tomu, aby ho náhodou někdo nespatřil v plavkách. Do toho měl ještě strach, že při milování s tou svou novou ženou nebude mít erekci a měl kolem toho velké obavy. Tak se rozhodl, že k nám přijde na celostní smyslovou masáž, která bude zahrnovat i intimní masáž, aby prožil ten kontext sexuality a nahého těla v nějakém bezpečném rámci, kde to nevadí, když se strapní. A masáž naprosto předčila jeho záměr. On zjistil, že se cítí velmi přirozeně, když je nahý. Zjistil, že se nemusí obávat toho, jakým způsobem reaguje jeho tělo. A ke své nové partnerce pak mohl přistupovat se sebedůvěrou a pocitem vlastní síly. Já využívám sílu láskyplného doteku někdy i na seminářích pro ženy, kde se ženy mohou například hladit a masírovat přes šaty. A ten láskyplný dotek někoho jiného je výživa pro tělo i duši. A pokud nemáš po ruce nikoho, kdo by se tě dotýkal a hladil, dotýkej se sama sebe tak, jako by si se dotýkala té nejcennější bytosti na světě. Možná ti pomůže, když si vzpomeneš na sebe sama, jak jsi byla jako malá holčička. Jak by si se dotýkala té malé holčičky, kterou si jednou byla. Pravděpodobně by si hladila po vláskách, objímala
a dotýkala se jí s tou největší něhou a láskou. A to jsou přesně doteky, které potřebuješ i teď. Pokud jsi moudrá, tak nezůstaneš pouze u poslouchání tohoto videa, ale možná už dnes nebo v blízkých dnech si najdeš nerušenou chvíli, může to být i jenom 10 minut na to, aby si v klidu sedla sama se sebou, nebo to bude v koupelně při ranní či večerní koupeli a s láskou a pozorností se budeš dotýkat svého těla. Budeš se dotýkat sama sebe s takovou láskou, jakou bys dala té malé holčičce v sobě, s pozorností. Všechny emoce, které se skrze to mohou začít otevírat, nech volně plynout. Možná to pro tebe bude velmi dojemná zkušenost a bude se ti chtít plakat. Tak nech slzy téct. Možná se budeš dotýkat svého těla a říkat si, já nic necítím. Což znamená, že tvoje tělo bylo pravděpodobně dlouho trénováno, aby schovalo svoje pocity. I tak vytrvej a dej mu svůj čas. Možná zaznamenáš, že se v tvém těle rozvíjí radost, vděčnost a potěšení. A to znamená, že jsi na té nejlepší cestě. Pokud bys chtěla svoje tělo oživit, zaplavit láskou a cítit sama sebe hluboce zevnitř, doporučuji navštívit i některou z ženských skupin, které nabízím, anebo 10denní transformační výcvik, celostní smyslné masáže. Kdy budeš mít příležitost vyplavit i všechny pocity smutku a zranění, ke kterým pravděpodobně v tvém životě na nějaké úrovni také došlo, a kdy nasytíš svoje tělo láskou, živostí a sebedůvěrou.